Čaute lidi, u dnešního videa budeme hrát zase Rivals, takže si zahrajeme zase nějaké ty hry, možná i game mody, takže můžu dávat, no třeba budeme, počkejte, seru důle, no ne, půjdeme takto třeba tady jedna ve jedničky, pak dva ve dvojky a pak se to zase sjede tady v rankedech. A pak bychom si mohli dát na ukončenou 5v5 a tady ten game mod. Tento. No, to by mohlo. To by mohlo fungovat. Tak se počkáme, než se nám to načte. Didi. Jsem si chtěl ještě zahrát a rozehrát si trochu v té... Je to tady trošku. Tak, jo. Arénu. Sorry lidi, že mám tak špatnou kameru a nejde to, ale to fakt víc nejde jakoby. Vezmeme si knajfu a Warthorn. Ne, to jsem nechtěl. Ne, kámo, týpek má RPGčko. No, tak to mám kámo vyhranen. Jenže RPGčko je nejhroznější, kámo. Kámo. GG. Mám 30 a to RPGčko dává 60. Kámo, jedna trefa do mě a jsem dead. Nevadí. Mají medkit? No, asi tak. Jumpet. Půjdu do něho knifem. Nice. Dostal minus 40. No nic. Rychle. To jsem ještě mohl dát, bro. Tady. No nic, kam. No tak to už zase nedám. Kam. Má revík. No tak... Nebudu si brát jeho zbraně. Nejsem opakovačka. No, když tak možná pak. Ne. Nice. Nice. Týpek dává zabrat. Ne. Kámo, byl jsem neutek. Neutekl. Jo. Pálil se. Nice. Už to trošku začínáme vyrovnávat. No taky si vzal snipu. Nice, minus 40. On mě minus 20 dal, ne 30. No jak to dělá? On má jedno. Že on se dohýbuje. No jo.
Kámo, GG. Půjdeme jenom knifem, Tak to je zase dead. Já vůl. Ne. A pojď sem. A pojď sem. Tady. Kámo, ty to vůbec nevěděl, že jsou za ním, ale... Kámo? Má jedno. Asi. Pravděpodobně. Ne, tak ne. Nice. Jo lidi, když tak napište vaše jména do komentářů a můžeme si pak spolu zahrát, pokud chcete. Takže já s tím nemám vůbec problém. Yes. Ale skoro mě dál jako. Tady je. Ne, RPGčko. Down. To vidím na prohru. Ne, prosím. Ne. Nesmí to tak skončit. GG. Nevadí. Dáme teďka ty 2v2. Doufám, že už toto vyhraju. Ty 2v2. No, se trefuje. No. Doufám, že toto nebude taká ta Wi-Fi, jak tam ukážete, kámo. Tam Wi-Fi, že prý, že někomu spadla, ale kámo, zároveň taky lívly. No, se prostě nepřipojili. Tak to je dead. Sto 105, 97. To je asi fakt dead. Tak týpek zabil. Zabil jedna týpka. OK, typku. Týpek je hodně dobrý, bro. Je můj spoluhráč.
No ale lidi, byl jsem moc věcný. Fakt mě s tím podpoříte, pokud mě dáte aspoň třeba jeden like. Jeden. Prosím. Prosím moc. Já to fakt jako nějak nebudu nutit, ale prostě kdo chce, tak prosím aspoň jeden. A někam týpek má level 23 a je lepší než já. Jako real? Fakt jo? No nic. Tak to je zase dead. Já nevím hrát. Říkám, co říkám? Co říkám? GG. Nice. No nic, co to má? Jo, on má takovou, no, ne, nevím. Ale asi jo, on má takovou tu Gunblade. Nice. No nějak tak se to jmenuje Gunblade. Nebo tak nějak, já nevím. Já jsem vzal 45 hápek. Kam to má? Nice, kámo. 4-1. Nice. Docela dobrý kill. Nice. Je tak jako týpek hodně potahal mě. Hodně, kámo. Tam se dá 1v1 ranket. No nic, no dobré, kámo. Už jsem se bál, doufám, že to nebude nějaký moc náťák. No má větší rank než já. Nice doky. Jako říkám, že RPGčko nemám rád, takže banujeme RPGčko. Ne. Shotgunu ti banu, kámo. No nic. Tak asi budu hrát knajfu. Tak ukaž typku, co hraješ. Tady se. Tak co bude to? Aha, nemá rajvku, bro. No, takže. Hej, ne. To nesmím prohrát. Yes. Nice. Kámo, proč se jmenuje Bobek? Co se? Toto jméno radši nebudu komentovat. No, myslel jsem, že tam ještě bude.
No. Tak to už nejdu k knifeu. To už jako sorry, ale nejdu. Ne, on má... Ne, on má i gold nádožík. Cože? Nečekal bych to zrovna od tohoto typka, ale... Ok. Tady si. Pojď sem. No nic. Tak to je zas dead. Kde se typu? Nebude tady. No. Tak kde je? Tady. Vůbec nebudu úplně čekat, že půjdu za ním. No, je tady? Jo. Jak nečekané. Týpečku. Je pak se. Kam se Kanza vytratil? Tady? Já jsem slepý nebo co? Nice. On se jmenuje Bobek Potržítko Gnomek. Co to je? Kde se? Tak toto se mi zrovna nepovedlo, tento jump. Pojď, kámo. Nice. Yes. Kam toto ale zrovna nevypadá moc na výhru. Zrovna. Kam zase se mi ten jump nepovedl. Dodělám ho asautransku. Ne, nedodělám. Já jsem kámo taky. Ne. GG. Tak to je dead. Můj rank bude zas dead. Sice mám noobský, ale aspoň nějaký. Tam je. Já tě vidím. Tady, bro. Yes. Co, bro? Kde pak seš? Tady. Oznamuju, že jsou tady. Ahoj. Tak náš výhra. Mám 78 klíčů. Yes. Takže jdeme si pěkně tady do Daily a koupíme si tento taneček.
Kámo, neříkejte mě, napište prosím do komentářů, asi se vám tento taneček líbí. Mně třeba mega. No nemyslíte? Když je pěkný. Tady máme ty 2v2 ranket. Nice. Konečně jsem ho získal. Strašně jsem ho chtěl a mám ho. No. Dimension vymažu. Nice, kontaktion. No, nevím, asi úplně nice. Ne, no tak to jim banu. Shotgunu baníte. Ne, kosu, aj. Ne, co mám jako teďka hrát? No, tohle. Au, týpku. Asi počkám. Ne. Čekaj, když se jdu na anglicky. Co je tak tady? Jo, to. Já nevím, jak to ty týpci dělají. No, tak toto jsem neměl dělat. Vezmu si zpátky tyhle věci. Kámo. Tak to je prohrané. Můj teammate není zrovna nejlepší a já taky ne, takže moja super hrozný. Reálně můj teammate vydrží víc než já. To je ostuda světa. To je kdo? Nice. Ne. Tí. Ne. Oh. Kdyby mě zabil tam ty, tak to by bylo, kámo, nejtrapnější. Ne. Nekam, tohle zapomeňte. Pojďte sem, kámo. Pojďte sem. Nice, 40. Nice. Tančím si. Nice. To víš, super, prostě už stačilo. Žádné už prohrávání. Vůbec. Už nebudu prohrávat. Oh. Pojď sem. Nice.
Match point, ale oni. Ještě jeden win. Musím ho zabít tam toho Bacona. Ten je najetý jak prase. Ne. Já si od tohoto nebudu dávat mínusky, ale od tohoto Bacona. Musím ho prostě zabít. Jinak to je prohrané. Nej za mnou? Není. To. On cheatuje? On cheatuje? Kámo, kámo, ty pak cheatuje? Viděli jste to taky? Kakao, to budu reportnout. Tento. Už to nefunguje. Tady. Use cheating. Tak, hotovo, kámo. Doufám, že tě reportnu hnedka. Kámo, ale fakt? No, kámo, jsou blbý. Kámo. No, tak kámo, tohoto týpka zabije tento. Bílý, bro. Kámo. No, nevadí. Minus 24. No, teďka si dáme ty 5v5 a pak ten game mode. A to bude asi tak nějak vše. No ani třeba já si neuvědomuju, jak je ten revolver dobrý, ale já ho nepoužívám, bro. Jako je fakt OP reálně. Neříkejte, že ne. Hej kámo, to je 4v5. No nic. Reálně máme tady město 12 a pak tady nějaký týpek, který hraje na počítači. 133, tak ten bude najít jak prase. A oni tam mají jenom týpka na ten. Kam RPGčko. Oni tam mají jenom týpka na telefoně nebo tabletu. A to má taky hodně, 149. Level. Což je hodně. Pojď sem. Smraďochu. Nice. Dostal. No, jak tak hodně vyletěl? No nic. Co? No, na toho týpka se nebudu dívat. Já se budu dívat na to. To je ten náťák. Ne. Jo. To je ten náťák. On má balisong. Ten má taky. Já mám i papučů, ale mně ten balisong přijde taky, já nevím, no. Taky nepoužitelný, jak já to s ním moc neumím. Já spíš karambit. To je lepší. Mně přijde. No, tak to je asi prohrané. Kámo, ten jejich najťák to lívo. To nevím. To lívla. No a tady ta 133 taky asi bude, když má 20 hápek.
No, kam asi až jo. Pojď to dáš týpku. Nice, tak ne. Jo. Vyhráli jsme znovu, ale no, vlastně tak. Taneček. Tak a pojďte sem. Ne, oni ho zabili. Ne. Tak to je zase dead. Ne. Nesmí mě zabít. Tam tady tento. Nice. Dead. Tam týpka Grandiu. Ne, kam týpek to lífotá 133. Jako za to, že ho jednu zabiju, jo. No nic. Ne. Kam 160 kočilu, jo. No. Ne, dobré. Ta naša to nelívla, dobré. To jsem si spletl. Sorry. Já jsem myslel, že to lívlo, mi to ukázal. No tak nelívla. No nevadí. Aspoň, že je tady. Kamo týpek šel do toho zeleného. Do toho, jak to tam týpci hodili. Kdo by tam chodil, bro, když tě to zabije? To tam nehodil tvůj hráč, bro, to tam hodil spoluhráč, teda... Nevím, jak se je, nepřítel. Kam, kde jste? Drhaju. Kam můj docela dostal, ta 133. No, má hodně málo. Kam na tebe už mělo nevy, týpku. Takže bam. Kam jako, já mám taky. Karambit. Ne, já jsem ho chtěl zabít. GG. Tak se mně to nepodařilo a zabil ho on. Nevadí. Warthor. Hop. To dáme, to je kanon. Počkejte, kanon, já teďka chvilku budu afka, já si ho přidám tady. On je taky. Doufám, že si mě přidá. Dal jsem mu request. No kámo, měl 10 kilů, já 8 jenom. No o 2, ale to nebo. No tak teďka si zahrajeme tým 3v3. Si vědět tam, co to je, takže toto a rychle ještě jdu do shooting range. No tak nic. Tak mě to ani tam nedalo, do toho shooting range, bohužel. Už nás to teleportlo. No. Doufám, že toto vyhrám. Počkejte, co to je vůbec jako za game mode? Počkej, tak to mám vyhrané. Dá někam týpek, 111, 102. Aha.
tak to jako... Sorry, ale to je vyhrané. Jasně, jako tak to je jednička. Tak to funguje. Ne, nesmím vdechnout. Ne, nesmím. Nesmím. OK. Největší... Tak tohle si zahrám ještě jednou pak. Kámo, tak týpek ten největší vůl, který zdechl jen tak. OK. Tento týpek jede. Bomby. Nice. Tak to je asi jako i vyhrané. To je asi taky zas do 5. Tam jeden týpek to lízl od nich. OK. Ne, kámo, nebudeš narazit. Tak. Tak pojďte. Kámo, ne. Já se nevzdám. Kámo, jak jsem se zamrazil sebe. No nic. Nice. Už teď I got it. Nice. No tak, to je do 3 jenom, ne do 5. Na sůl. Na týpku. Fakt mě nezamrazíš. I got it. Jupi. Já vždycky, když hraju, tak mě pomáhá si prostě zpívat. Ne, OK. Tak týpek jde za mě, nasadil se. Týpka mě na to zabila nožíkem, nebo tak knifem. Kámo, trošku do klidu. No, tento týpek nemá zrovna nejlepší zbraně, ale tak třeba by to mohl dát. Ale nějaký knifeu a nehraje zrovna nejlíp, no. Kámo, pozor, týpku, pozor, hej týpku, OK, dobré, kámo. No ještě si vyzvedneme Battle Pass teda. A
A tady otevřem. Pěkně. Prime. A tady wrapbox. Menší otevíračka. Green Sparkle. Počkej, ještě se jdem podívat na Green Sparkle. Tak. No. Nevypadá to zrovna nejlíp. Asi si tam nechám tohle, bro. To je pěkné, ne? Docela. Tak, u dnešního videa je tak konec. Tak čau.